to your town. Thank you.
Great.
červeným kopcem. Během půl hodiny celou ukiju ze Thank you.
Se volvió a dormir, Cata fue la que más durmió. Sí, ella se durmió.
asi musel jít Saška říkat, tak můžeš jít sám, ne? Thank you.
Trasa kolem hradu. Terasy kolem Špilberku jsou během dne volně. Thank you.
Or maybe that they are not. Live trees or also the digital ones? You place in the live trees of those.
Thank you.
always the ones you see. Thank you.
Ale hodně klub. Spolu chodíte, ty máš suchatka. Hezký parfum. Ale fakt? Jo, i když je taká zima. Ale byl hodně kučetý, nikdy nebyl rád.
viene the Italian spot. Co tím myslíš? Do mekáče?
Špilberk Castle také. Co myslíš? Thank you.
Thank you.
been. Líp hodnocená než kory.